pohádky nás provázejí už od dětství a kdo by neznal jednotlivé postavy. V knihovně v Bolaticích proběhlo zajímavé setkání, které poodhalilo roušku tajemství jednotlivých příběhů. V knihovně jsme si připravili další ze série vzdělávacích přednášek. Tentokrát to je na téma pohádky, jejich tajemství a výklad. Zahájení patřilo samotnému vzniku pohádek, jejich předávání a šíření. Přednášejícím je psycholog, psychoterapeut a psychoanalytik pan Vladimír Sácký a ten nám vykládal nejenom teda o vzniku a původu pohádek, ale i o tom, jaký je to právě jejich pravý význam těch pohádek a je to například Perníkové chaloupky, Červené karkulky a Sněhurky. Dále zazněly zajímavé informace, jaké jsou druhy pohádek, jak se od sebe liší a mnohé další. Návštěvnost nás dneska mile překvapila a věříme, že tato návštěvnost bude pokračovat i v dalších přednáškách. Přednášející dále seznámil hosty s opravdovým významem jednotlivých příběhů, kde jsou zde ukryty mnohé vlastnosti hrdinů a také jejich připodobení k dnešním dnům. Účastníci všech věkových kategorií se pod poznatky zamýšleli, co vlastně jednotlivé pohádky obsahují, proč měla třeba Popelka tak malé chodidlo a proč se v pohádkách vyskytují konkrétní prvky. Je hezké, že alespoň v pohádkách vše dobře skončí a zlo je potrestáno. Podle mého názoru by pohádky opravdu měly končit vždycky dobře, protože toho zla je kolem nás tolik, že aspoň v té pohádce by to mělo být dobrý konec. Z Bolatic, Radana Doležilová. Netouží po pomstě, je stělesně jim dobrá.